Zde je, pane, ono psaní. Píše vám ho krásná paní. Opravdu? Rovné tělo jako svíce. Oh. Oblé boky. Velké. Silné plíce. Já to vidím. Pan obrací dopis, jako by hledal kudy dovnitř. Lehce k němu přivoní a na tváři se mu objeví letmý úsměv. Pak ho otevře a čte. A čte na hlas. Pane, chci vás brzo spatřit. Jenom vám chci navždy patřit. Vím, že máte velký pytel. Plý zlatá. Buďte přítel.